den, vážení diváci. Vítám vás u krátkých zpráv televize Fonka. Máme pro vás připravené zajímavosti a informace z našeho města. Vedení města plánuje parkovací dům na autobusovém nádraží v Příbrami. Více se dozvíte v reportáži. Stojím na příbramském autobusovém nádraží a právě za mými zády by měl vzniknout nový parkovací dům až ze 150 parkovacími místy. Aspoň o tom uvažuje vedení radnice, která nechá vypracovat projektovou dokumentaci. Rada města se na jednom ze svých lednových jednání zabývala otázkou parkovacího domu u autobusového nádraží. Ze dvou variant architektonických studií vybrala jednu, na základě které by měla být zhotovena projektová dokumentace. Rada města pouze z projektu vypustila zelenou střechu a zmenšila náklady na stavbu z původních 57 milionů na maximálně 50 milionů korun. Až do konce února se pak mohou zájemci hlásit do výběrového řízení na zhotovitele této projektové dokumentace. Tam může stát maximálně 1 950 000 korun. Parkovací dům by měl mít 5 nadzemních podlaží a nabízet zhruba 155 parkovacích míst. Na výstavbu se bude město Příbram pokoušet získat prostředky z dotací. Technické služby města Příbram začaly kácet staré kaštany u průmyslové školy směrem ke Svaté hoře. To pobouřilo občany, kteří zde žijí, a obrátili se na zastupitele Petra Kareše, který v této lokalitě bydlí. Více se dozvíte v naší reportáži. Na zastupitele Petra Kareše se obrátili lidé žijící nedaleko příbramské průmyslové školy a chtěli vědět, proč mají padnout k zemi desítky let staré kaštany. Zastupitel se ihned obrátil na příbramského starostu Jindřicha Vařeku a domluvili si schůzku. Na té se dohodli, že kácení posledních 6 kaštanů se pozastaví, než se zpracuje odborný posudek. Pro lidi, kteří žijí poblíž průmyslové školy, je Kaštanová alej především srdeční záležitostí. A co nám o tom všem řekl zastupitel Petr Kareš? Víme všichni, že stromy tvoří zásadní část celý našeho městského prostředí a já bych řekl, že v Příbrami máme hodně. Je to poměrně pestrá směsice stromů, ale bohužel leta zpátky ta péče o stromy nebyla systematická, nebyla kvalitní. No a zřejmě na stížnost občanů tady došlo, řekněme, k zatím prvnímu posouzení stavu těch stromů a rozhodnutí technických služeb o tom, že ty stromy, tady ty kaštany za námi by měly jít dolů. Já jsem zastáncem toho, že stromy se mají léčit, stromy se mají ošetřovat, mají se udržovat tak, aby i třeba malé poškození se nešířilo dál. Zkrátka dát těm stromům šanci i za cenu, že o ně budu nějaký rok pečovat, obzvlášť u takhle starých stromů. No, co jsem mohl udělat? Já jsem lokalitu navštívil, podíval jsem se, zavolal jsem na radnici, tam mě spojili s panem starostou a velmi rychle jsme se domluvili, že se na lokalitě sejdeme, podíváme se na skutečný stav. To jsme udělali, sešli jsme se a myslím si to ideální, co se mohlo stát. Pan starosta rozhodl po naší domluvě částečně i s panem ředitelem technických služeb, že bude vypracován odborný posudek na to, v jakém stavu stromy jsou a jestli skutečně jsou v takovém stavu, že musí být pokáceny. Takže co víc říct, já myslím, že aktivita občanů byla správná, já jsem zkontaktoval vedení města, domluvili jsme se, dáme šanci odborníkům a myslím si, že tím pádem dáme šanci i těmto stromům. A jenom upozorňuji, že ty reakce tady starších lidí byly poměrně emotivní, protože tady žijou 50 let a celý jejich život je spojen tady s výhledem na kaštany a s ptákama, který tady zpívají a vůbec tím pozitivním, co stromy znamenají. V Plzeňské ulici v Příbrami se budou muset obyvatelé, ale i řidiči připravit na řadu omezení, které začnou v měsíci březnu. Kvůli stavbě prodloužení dešťové kanalizace a výměny vodovodu se řidiči, ale i obyvatelé Plzeňské ulice musí připravit na řadu omezení. Ta začnou v polovině března. Uzavřeno bude Dvořákovo nábřeží v úseku od křižovatky s ulicí Plzeňská k začátku pěší zóny. Celá akce potrvá zhruba 3 měsíce. Kvůli výstavbě nebude možný vjezd na parkoviště naproti Uranu. Zhruba 15 dní bude uzavřena i křižovatka ulic Rígrova a Plzeňská. U Smuteční síně na Hvězdičce v ulici Jinecká vzniklo nové parkoviště pro zhruba 30 aut. Celkové náklady projektu se vyšplhaly zhruba na 1,5 milionu korun. Motoristé mohou nově využívat parkoviště v ulici Jinecká. Parkoviště bude sloužit zejména pro odstavení vozidel návštěvníků Smuteční obřadní síně. Celkový navržený počet nových parkovacích stání pro osobní automobily je 30, z toho 3 stání pro vozíčkáře.
Parkování je zdarma na 2 hodiny, řidič však musí mít za sklem parkovací kotouč. Povrch parkoviště je dlážděný ze žulových kostech. Stavba je zkolaudována, avšak zbývá dokončit osazení lavičky, koše, terénní úpravy kolem parkoviště a výsadbu zeleně. Vše proběhne, až budou příznivé klimatické podmínky. Řidiči na tomto místě však již parkovat mohou. Parkoviště bylo vybudováno z finančních prostředků města a za použití dlažebních kostek z majetku města. Celkové náklady na realizaci parkoviště jsou 1,5 milionu korun. Kdo ve čtvrtek odpoledne přišel na vlakové nádraží do Příbrami, mohl obdivovat historický parní vlak, který naším městem projížděl a v Příbrami měl zhruba hodinovou zastávku. Naše televize u toho nesměla chybět. Nejsilnější parní lokomotiva s označením 556-0506, vyrobená v roce 1957, se při svém přesunu do jižních Čech zastavila na příbramském vlakovém nádraží, kde sklidila nemalý zájem. Více nám o tom prozradila obsluha lokomotivy. Tak my jedeme z opravy, z Lužní u Rakovníka, jedeme do Budějovic. V Českých Budějovic ta lokomotiva měla kotel v opravě, opravilo se tam pár prasklých rozpěrek a teď máme přestávku tady v Příbrami. Je to jedna z nejsilnějších, nebo asi nejsilnější nákladní parní lokomotiva, která u nás jezdila. Nese označení 556-0506 a tato lokomotiva byla vyrobená v roce 1957 a vozila vlaky kolem Budějovic. Tak tato lokomotiva patří Českým drahám, je ve stavu depa historických vozidel v Lužní u Rakovníka, ale domovská stanice v Českých Budějovicích, kde se o ní staráme jako Stocker klub, což je klub, který se stará o parní lokomotivy, který tam máme vlastně dvě. Jednu tuhle tu velkou, tuhle Bugatku nebo Stockera, jak se jí říká tady jinde než v Budějovicích, a nebo to malou lokomotivu 310, která většinou jezdí na Šumavě nebo na Telšském létě s párou. Vážné dopravní nehody u obce Kňovice zasahoval vrtulník. Vrtulník letecké záchranné služby přepravoval dne 14. února ve večerních hodinách do pražské nemocnice 30-letou řidičku, která havarovala mezi obcemi Kňovice a Příčovy. V zatáčce dostala na zledovatelém povrchu vozovky smyk a vjela vlevo mimo silnici, kde poté čelně narazila do kmene stromu. Žena utrpěla těžká zranění. Způsobená škoda byla stanovena na 15 000 korun. Příbramská policie nabádá seniory k opatrnosti před falešnými pracovníky energetických závodů. Během několika posledních týdnů došlo na Příbramsku k několika případům okradení starších lidí. Pachatel se vždy vydával za pracovníka nějaké energetické společnosti. Pod touto záminkou se dostal do bytu a tam využil nepozornosti jeho majitele k okradení. Příbramská policie radí seniorům neotvírat dveře neznámým lidem a nevpouštět je vůbec do bytu. Dobré je používat panoramatické kukátko a řetízek na dveřích. Pracovníci firem by se měli důvěryhodně prokázat. Ještě lepší je si jejich totožnost telefonicky ověřit ve firmě, kde mají pracovat, nebo je možné si s nimi dohodnout jiný termín, kdy budou moci přijít. Pak se senior domluví se svými známými či příbuznými, aby s ním byli v danou dobu doma v jeho obydlí. Další zásadou je nemít doma větší obnosy peněz v hotovosti nebo velmi cenné věci a také nic neplatit hotově na místě. V případě, že už se někdo stane obětí tohoto typu podvodu, měl by okamžitě kontaktovat policii na bezplatné lince 158 nebo dojít na nejbližší obvodní oddělení. Příbramská florbalová liga pokračovala dalšími zápasy. Mobidici zvítězili nad Hunters 5-3.
V sobotním zápasu příbramské florbalové ligy proti sobě nastoupil tým Mobidiku v modrém proti příbramským Hunters ve žlutém. První dvě třetiny byly pod taktovkou Mobidiku, kteří byli aktivnější, a stav po druhé třetině byl pro ně příznivý 5-1. Ve třetí třetině se však více začali prosazovat Hunters a pomalu začali srovnávat. Bohužel na tak velký náskok nestačili a tak celkový stav utkání skončil 5-3 pro Mobidiky. Tak zápas byl takový, jaký byl. Kluci jsou jedni, Mobidici jedni z nejlepších týmů, který tady hrajou. Nám chybí některý důležitý hráči, takže výsledek hovoří za vše. Prohráli jsme jednoznačně a nezbývá než klukům pogratulovat k dobrému výkonu. V závěru jste docela tlačili, řekl bych, že v té poslední třetině jste měli vy i převahu. Jak tohle hodnotíš? No, kluci trošku ubrali, ale tak začalo se nám aspoň trošku dařit v té poslední třetině, ale bohužel nedali jsme góly, dali jsme jenom 3, kluci 5. Jednoznačný výsledek. Pojďme od zápasu, jak si vedete v lize? Už víte, jestli postoupíte do play-off? No tak my jsme se snažili uhrát první dvě příčky, bohužel vzhledem k dnešním dvou výkonům se nám to asi nepovede, takže skončíme třetí nebo čtvrtý, ještě máme příští kolo, uvidíme, postoupíme do play-off určitě, ale zřejmě asi nás čeká předkolo, takže osmifinále. Tak dnešní zápas budu hodnotit určitě kladně, protože jsme vyhráli. Pro nás to jsou rozhodně důležitý 3 body, protože jsme je nutně potřebovali a chtěli bychom se probovat do těch, na ty první dvě příčky, aby jsme postoupili rovnou do čtvrtfinále. V té poslední třetině jste trochu polevili, šetřili jste síly na další soupeře? A tak to bych ani neřekl, já si spíš myslím, že to bylo kvůli tomu, že jsme to jakoby podcenili, že jsme přestali hrát kvůli tomu, jaký byl výsledek. Kluci na to vlítli, už neměli co ztratit, pár golů nám tam napadlo, byl tam jeden vlastní a naštěstí se to povedlo a vyhráli jsme. No, přesto jste vyhráli, jak si vedete v lize, postoupíte do play-off? Tak měli bychom postoupit, otázka, jestli budeme hrát rovnou čtvrtfinále, anebo předkolo play-off, což je osmifinále. Tam postupují vlastně první dva týmy, tak nás čeká příští týden těžký los, máme tam dva těžký soupeře, se kterýma vlastně bojujeme o tu první dvojku, což bude složitý. Vážení diváci, naše zprávy zakončíme humorným videem, které jste nám poslali. Naschledanou. Dům Natura byl otevřen v září roku 2016 v blízkosti Příbramského náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a je provozován ekologickým centrem Orlov OPS. Nabízí 4 unikátní expozice a také výstavní prostory. V Domě Natura se konají různé přednášky, výstavy a konference. V pátek 17. února se tady konala zajímavá beseda. Jedná se o besedu Jiřího Jirouška, která tentokrát je směřovala právě k oblasti Brd a byla druhým cyklem v 3 přednáškách, které bude Jiří Jiroušek u nás v Domě Natury mít. Co fotí Jiří Jiroušek nejraději? Totská dopadová plocha třeba pro mě hodně zajímavá a Padrické rybníky, protože tam je to, a Padrický potok, protože vytváří nádherný meandry. Besedě byl přítomen i biolog Ondřej Sedláček. Jakou máte vy tu krajinu rád v těch Brdech nebo místa v Brdech? Určitě bylo z té přednášky a z mých komentářů vidět, že mám nejradši to bezlesí bývalé dopadové plochy, to znamená tok, Jordán, ale i zaniklé vesnice, často mystická místa původních vesnic a dneska už zase divoké přírody. V páteční podvečer přišel do Domu Natura i příbramák pan Jan Čáka. Pan Čáka už několikrát navštívil Dom Natura a vzhledem k tomu, že vlastně je autorem loga destinační agentury Brdy, to znamená Fabiana, který se stal symbolem pro region Brdy. Nás velmi potěšila jeho návštěva už k Domu Natura a přednášky Jiřího Jirouška. Speciálně u člověka, který má Brdy sešlapané velmi dokonale a sám mě potvrdil při odchodu dneska, že vlastně tento pohled z nebe je pro něj úplně novým pohledem na Brdy. Příští týden proběhne další beseda, kterou je pozván doktor Sedláček a bude se týkat právě otázky ochrany přírody a co je možné v rámci civilizace udělat pro ochranu přírody.
Název té besedy je trošku provokativní, proč ničit přírodu, a já se budu zabývat ekologickým fenoménem, který my nazýváme disturbance, to znamená narušení jakýhokoliv charakteru, a budeme se vlastně bavit o tom, jaká příroda je v současné době v krajině nejvzácnější a jak můžeme vlastně té přírodě pomoct i něčím, co se může nazvat ničením. Jsme velmi překvapeni návštěvností, protože přesáhla 146 návštěvníků a věříme, že návštěvníci zachovají přízeň Domu Natura a besedám a akcím, které Dům Natura připravuje pro Příbram. Nocný masopustu z Bohutína, nebo také pan Jaroslav Kubík. Pane Kubíku, jak dlouho bohutínčtí už pořádají takovýto rejmasek? Přeji krásný den všem, kdo mě poslouchají. Letošní masopust je právě od jeho založení 81. Bez přestání v obci Bohutíně pokračujeme v tradicích našich dědů, otců. A vy, kdo se přijdete podívat, uvidíte, že nemáme problémy s následovníkami, protože ty nejmenší s náma pořád chodějí. Tak tuto sobotu samozřejmě už po několikáté navštěvujeme Hornické muzeum Příbram, kde nás bude vítat ředitel muzea pan Welf, a odpoledne jedeme jako poslední zakončit tuto sérii masopustů do skanzenu, do Chlumce, kde bude průvod celou obcí na náměstí potom panu starostovi před obecní úřad, a samozřejmě, kde bychom měli skončit jinde než v Chlumeckém pivováře. Vy každý rok máte pro maškary nějaké téma, kde berete inspiraci? No tak to je právě to, že máme tady několik rodin tažných, a to vlastně taková tažná rodina je rodina Čápů, kde Jarda Čáp a Vendulka Čápová vymýšlejí skupiny a na ně se nabalují další rodiny. Takže přípravou masopustu žije obec, prostě jak skončí Vánoce, tak už obec žije s přípravou masopustu. Jak dlouho trvá samotný masopust nebo rejmasek v Bohutíně? Řekněme, že jste začali v úterý a skončíte kdy? No tak teď už to máme problematický. V úterý začínáme v 6 hodin před hasičskou zbrojnicí a odjíždíme do Příbramě zahrát naší masopustní švitorkou sponzorům. A poté se vracíme do obce, kde se kapela rozdělí a ta skupina se rozdělí na dvě části. A jdeme dům od domu, jedna skupina jde po levé straně silnice, druhá po pravé. A končí se vlastně v 15:30, kdy potom začíná v horní části obce průvod masek a občanů, kteří už nás čekají. Nejenom domácí samozřejmě, i přespolní. A jdeme na náves, kde opět tento rej masek je tak v provozu. Je to povýšený na to, že samozřejmě se prodává pravý masopustní grok, párky tradiční, kdy každá malá maska, která přijde v masce do průvodu, dostane párek zdarma. To je už takový tradiční naše. A prodávají se kremole, pravý preclíky se prodávají. A je to až do večera. Bohužel v současné době nemáme žádný sál v obci, takže tím masopust vlastně končí v místní restauraci, kde už jenom je takový posazení, diskuze, jak se to povedlo a co budeme vylepšovat už příští rok. Já díky za rozhovor, naschledanou. Masopustní švitrku, která vždy přichází zahrát do tohoto skanzenu, hornického skanzenu. A už je to tady a pokračujeme. Hudba nám se vstupuje do tohoto krásného hornického hudba.
A naše společnosti se do nás končí, všichni půjdem hodovat. Až to tady všechno končí, budem už jen vzpomínat. Dnes je úterý 14. února, což je svátek svatého Valentína, svátek všech zamilovaných. A nás s kamerou zajímalo, jak tento svátek slaví obyvatele Příbramy. A proto jsme vyrazili do příbramských ulic se jich zeptat, zda tento svátek vůbec slaví. Kluci, dobrý den, jestli pak víte, co je dneska za den? Tak je teda Valentín. A jak ho slavíte, nebo slavíte ho vůbec? Já ho teda neslavím zatím, ještě jsem nešel žádnou tu šťastnou, no a vím, že to je za den, no to. Co tady, jak to vnímáš, vítáš ten svátek tady? Já ani ne. Proč? No, za ně se našel tu pravu. Je Valentín. No, 14. A jak ho slavíte? My ho oslavíme tady spolu. Jo. Já jsem se. A jak ho oslavíte, jak ho oslavíte? Půjdem do knihovny. Víte, co je dneska za svátek? Valentín. A budete ho nějak slavit? Já ne. Děvčata, jestli pak víte, co je dneska za svátek? No, svatý Valentín. A slavíte ho nějak? Ne. Proč ne? Přijde nám to taky zbytečný, jako je to, slaví se to kvůli tomu člověku, který, jakože to kvůli tomu knězi, který oddával ty lidi za to, že, no protože to bylo zakázané a tak jako nepřijde mi to nic jako tak zvláštního, třeba spíš jako za něj by se měla uctít podsta jemu, ne nám. Víte, co je dneska za svátek? No je, svatý Valentín. Svatý Valentín. A jak ho slavíte, jestli ho slavíte? Osobně ne. Ne. Proč ho neslavíte? Máme Valentín každý den. Slavíte Valentína? Slavím. Jak? Uděláme si hezký večer. S manželkou. Jak hezký večer? Koupíte nějakou flašku? Tu už máme. Dneska je svátek svatého Valentína. No a slavíš ho nějak? My ho doma neslavíme. Proč ne? No, protože je to převzatý svátek, u nás netypický, takže u nás ne. Třeba mě manžel překvapí. Víte, co je dneska za svátek? No, svatý Valentín. Jak ho slavíte, jestli ho slavíte? No, tak jako maximálně dám něco rodičů, jinak asi to nějak neřešíme. Mám se třeba bomboniéru nějakou nebo takhle, ale jinak moc nic ne. Tak jestli pak víte, co je dneska za svátek? Svatý Valentín. Slavíte svatý Ano. Valentín? Ano. Jak? Tím, že jsme spolu. Jo. A proč slavíte svatého Valentína? Protože jsme zamilovaný pár. Slavíte svatého Valentína? No, ty z té doby spíš ne, protože jsme si jednoho Valentína zabuchli klíče, pak jsme vylili v restauraci pití, takže jsme to nějak potom odpískali a spíš tak jako večeře a večer a klídeček u televize. Souhlasíte s manželkou? Souhlasím. Hlavně před dvěma lety jsme si tady pořídili Valentína, takže to je asi takový nejlepší dárek. Děvčata, víte, co je dneska za svátek? Valentín. A slavíte ho? Ano. Jak? Že koupíme mamce nebo rodině prostě kytku a pak jim to předáme doma. Tak jak jste viděli, příliš příbramáků tento svátek neslaví, kromě asi jednoho až dvou. Považují tento svátek buď za příliš americký a cizí, anebo nemají s kým tento svátek slavit. Pro televizi Fonka, Radek Cibor. Thank you.
Ale my si tady tykáme. Já jsem Broňa. No pojď, pojď. Kolik jich máte? 12 jako apoštolů. No a tady tu potvoru Adélu. Dejte tu slepici do prdele! Co jí je? Má depresi. To je Broňa. Čau, Broňa. Čau. Je to moje rodina. Jsou to moji synové. Pičusové jsou to oba dva. To zpřejmě, bratře. Proč? Jste sobci. Oba dva. Sýr. A v koutech usínají moje sny. Za oknem déšť tiše zpívá. Naše srdce jsou... Věro, nebuď tak přízemní. Zavírám oči. Tu noc hořely, padaly hvězdy. Se bál, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. Děkujeme, mami. Jsem studená. Jo, ale šťastná, co? Dawson Bobcat stále roste. Chcete být u toho? Hledáme nové kolegy do svařoven. Kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobrys.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.